video, jak na to. Dneska si ukážeme, jak vystrašit nějakého vašeho kamaráda nebo kamarádku na Facebooku. Dejme tomu, že máte kamaráda, který má přítelkyni. Říkejme mu třeba Karel, který chodí s Vlaďkou. A vy víte, že ale nejen, že chodí s Vlaďkou, ale ještě se tahá s Andrejkou. Tak co můžeme udělat? Můžeme napsat na Facebook status, vidět včera Karla, jak se líbá s Andrejkou, bylo zajímavé. OK, máme napsaný status. Teď, kdybychom takovýhle status zveřejnili pro všechny a viděl by ho Karel, viděla by ho Andrejka, viděla by ho i Vlaďka, tak by to byl určitě průměr. Ale my tady máme takovou věc, takovýhle malinký zámeček, na to klikneme, OK, vidíte to? Jo? A dáme, že ten status chceme zveřejnit pouze vlastní nastavení. A tady vybereme z přátel, ze seznamu, dáme konkrétní uživatele, jo? A v konkrétních uživatelích zvolíme toho kamaráda. Jo? A dáme, že se to zobrazí jenom jemu. A pokud chceme být ještě mazaný, tak to třeba dáme zobrazit jinému kamarádovi, třeba kameramanovi, což je Honza. Dáme Honza. A ten status se zobrazí Karlovi a ještě Honzovi. To znamená, že třeba Honza pod ten status může napsat: wow, to si vůbec neměl říkat, teď Karel a Andrejka a Vlaďka budou hrozně naštvaný, protože jsi to prásknul. A dáme uložit změny a zveřejnit. Tak teď už víte, jak na to, jak pomocí Facebooku trošku fríkovat lidi kolem vás. Nic hezky. Naschledanou. A neseďte pořád na tom Facebooku.